postavení omezení všechny. Zapomněl jsem, že pro mě. Okay. Ještě stejky. Lenka je online. Čauky. Jak je? Otazník. Odeslat. Hele, Judit píše. Please. Ahoj. Fajn. Do toho... Tak jak ti to přišlo? Otazník. Odeslat. What? Otazník. Odeslat. No tak, pozvánka. Jaká pozvánka? Otazník. Odeslat. Stará hosty, víkend, vykřičí, odeslat. Lol, na co? 4 otazníky, odeslat? Na HUS, tedy víkend, tisu, přesnu, vykřičí, odeslat. Co jistý? Co to prosím tebe jako je? 3 otazníky? Odeslat. Víkendovka pro konfirmandy. Téma HUS. Jakože Jan Hus. Proto HUS. Tej víkend. Odeslat. Chápeš? Otazník, otazník, otazník. Odeslat. Jo, takhle, Hus. Aha, 3 tečky. Odeslat. Pojedeš? Otazník. Odeslat. Já? Otazník? Jako proč? Otazník. Co bych tam jako dělala? Otazník. Odeslat. No, já jedu. Odeslat. Bývaj tam fajn lidi. Jakože pár super lidí, hry, občas i zajímavý program. Odeslat. Hele, 3 tečky. To zní docela dobře. Pošle mi 3 hla. Automatický opravy. 3 hla. 3 tečky. Asi s tebou pojedu. Odeslat. 3 tečky. Vykřičí. Odeslat. Bytlenej smajlík. Odeslat. Tak zatím vykřičník na vědě. Znovu v pátek. Odeslat. Bezva. Těším se v pátek. Čau. Odeslat.